Psaní je částečně chemie a matematika. Vyprávění příběhů je o vylaďování mnoha prvků, hlavního hrdiny versus antihrdiny, míry popisů a dialogu, zápletky a úrovně konfliktu, případně i o správné volbě vypravěče, hlediska, žánru a podobně a podobně. Těch spisovatelských kroků je opravdu mnoho, věřte mi. Tento hravý a extrémně užitečný kurz tvůrčího psaní vám ukáže všechny uvedené prvky a samozřejmě i mnoho dalších v podrobných souvislostech. Naučíte se díky němu rozpoznat dopad jednotlivých rozhodnutí, které jako tvůrci příběhu tak jako tak musíte udělat. Co se naučíte? Zjistíte například, jak volba antihrdiny ovlivňuje výběr detailů v popisech. Proč se ne všechny typy konfliktů hodí do vašeho příběhu, čemu se má význam věnovat a co je naopak nedůležité, kolik literárního času má zabrat vaše vyprávění a jednotlivé scény, jak vytvořit vnitřní logiku celého příběhu, a to v různých literárních světech, co všechno dokáže při psaní příčina a následek, proč je důležité vytipovat si správného vypravěče a jak jeho výběr ovlivňuje celek a použitou slovní zásobu. A také proč je dobré ujasnit si ho ještě předtím, než začnete vůbec psát. Cíle spisovatelského kurzu. Seznámit účastníky s vzájemně propojenými prvky psaní. Pochopit vnitřní struktury příběhu a vše si ukázat na praktických příkladech, aby byl vidět rozdíl jednotlivých přístupů. Kurs má pomoci s nejtěžší věcí na psaní. Vše správně vybalancovat a vyladit tak, aby nic nepřebývalo a zároveň i nechybělo. Po absolvování spisovatelského kurzu budete mít v ruce podrobný návod, který můžete v budoucnu uplatnit na jakýkoliv svůj příběh. Pro koho je tento kurz vhodný? Pro všechny zájemce o psaní jakékoliv úrovně. A to i pro ty, kteří umějí již absolvovali některých z dalších kurzů. Metodika pro spisovatelský kurz je zcela nová a ověřená na mnoha školeních učitelů. Vyvíjela se také 3 roky. Zjistil jsem totiž, že mnoho kurzistů dokáže vstřebat jednotlivé pojmy, například zápletka, hlavní postava, ale už je nedokáže propojit ve vyladěný a fungující celek. No a právě proto vznikl tento hravý jednodenní workshop. Jak to probíhá? Spisovatelský kurz je prakticko-teoretický kurz. Nemusíte mít žádný nápad na knihu nebo rozepsaný rukopis, aby pro vás byl kurz přínosný. Znalosti z tohoto setkání vám zůstanou na celý život a přehledně propojí vše, co jste dosud o psaní věděli i nevěděli. Aktuálně vypsané termíny a reálné ohlasy předchozích účastníků a účastnic najdete u mě na webu renenekuda.cz. Tak se tam třeba mrkněte.